A jdeme na to. Tak to je strašný. Takže čau, vítám tě u tohle videa. Já jsem Eliška. A já Aneška. A dnešní video je Yoga Challenge. Takže já si myslím, že to nemá smysl vůbec okecávat a jdeme na to. Takže můžeme začít a čím začnem? Jako první cvik tady máme tenhle. Takže doufám, že jsme to aspoň tak trochu spolovali, zvládli, ale já si myslím, že to nebylo úplně nejhorší. A jako druhý cvik tady máme tenhle. Aha, to trapný. Tak tenhle cvik byl hrozně jednoduchý. Tohle jsme vždycky dělali, když jsme byli malý v družině, takže... Takže já si myslím, že můžeme jít na nějaký těžší. Takže tenhle už byl vážně o něco těžší, protože on asi jak si tam vybrží, ty si máš zvláčku, tak Aneška tady neustále trněla, takže tohle dosáhla nemůže, ale náročný, ale jdeme na čtvrtý cvik. Jde 8, jdeme na čtvrtý cvik. Aneško, propni se. Jo, dobře, myslím, že to máme. Možná bychom to zvládli. Jenom už jedno. To zkusme ještě. A ne. Ne, ale nebude mát. Moje ráme, naše podržet. Jo, dobrý. Můžeme. Takže tenhle se nám, myslím, povedl docela jako dobře. Co bych řekla? Dobrý. Jdeme ještě na poslední, kde budeme mít dvě. Pokud nám ještě přijde pomoct Klárka, takže budeme dělat cviky pro tři. Já myslím, že můžeme jít na pátý cvik. Ty vole, co by mě třeba říct, jo? Co se to tu děje? Je to zrcadlo? A ty máš kde mám asi peřinu?
hlavy. Ne. Nikdo jo. Ne, fakt ne, teďka. Ty to nohy proudy, ale... Bude nohy, pak co chce s tím být? Ne, ty musíš mít dole, ne? Jak jako dole? No, takhle. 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 To se... To už zlobíš. Dole, dole. Protože už nás nenapadá další jakoby cvik yoga, tak jsme se rozhodli, že vám tady ukážeme takový jakoby náš, který jsem se jakoby vymyslili. Tak můžeme jít na to. Keep holding on cause we're too far from done. And I know you could be the... Takže teď jdem na ty cviky pro tři. A máme tady Klárku. Já tě nevyzvednu, když jsi prohnutá! Pojďte, já nemusím být nahoře, musí jít Aneška. No tak to těžka! Jo, další vtip jdeš. Proč bys to nedala? To já jednoduché mě dostanu. Stačí, zkus si dát tu nohu se. Dobře, tak to jsme nedali. Tak tam bude nějaký, co jsme nedali. A jako pokoušel jsme se, tam nejde to. Takže jako další, tady máme tenhle ten cvik. Just take my hand, don't let us come undone. You may not see the glow. A ono to možná vypadá jednoduše, ale zkuste si to. Není to jednoduché. Nebezpečný. Takže my bychom se vám tímhle videem rozloučili. A u dalšího videa. Čau! Ale Eliška se taky musí držet. Kouk, jak je ten chlap namakaný. To nejde. To nej... Mami, my to potřebujeme dotočit. Točíme tady video. No, ale mami, tak jako já se to nemůžu. Tak já prostě půjdu tam. Ne, nebudem to zvládět. Co bys s tom stříhal? Ne. Ne, teplo. So many roads go. Before the dawn, just take my hand, don't let us come undone. You may not see the glow, but I see it shine. Keep holding on, cause we're too far from done. And I know you.